První úder vystřelili obě strany a ani jeden z borců netrefil. Igor při tom pozdravení, jak je zvyklý na ty velké rukavice, na ty bombule, tak ze zhora plácal. Trošku jinak, než se to dělá v MMA. I to je malá drobnost, která ukazuje, jak moc jsou oba zvyklí na jiný typ boje. Tvrdá zadní ohromka. Zůstává hodně sebevědomě stát v té kapse. Neutíká před Danišem, když ten jde dopředu. To je dobrá přední Daniše, ale Hromek to okamžitě trestal, také zadní. A pozor. Kop mezi nohy. Už po několikáté dnes. A kde len prvá minuta tohto zápasu v prvom kole ukázal celku opatrný súboj z oboch strán. Zatiaľ trošku presnejší Dano Hromek. Sledovat, jestli některý z nich věří své zemi natolik, že se to tam pokusí zjít a něco vyrábět. Hromek zatím vypadá trošku jistější v tom úvodu. Myslím, že pro Igora je to vůbec poprvé, kdy zápasí v kleci. Samozřejmě doma Octagon Fighting Academy je klec daleko menší, ve které má spoustu natrénováno, ale Hromek zatím působí lépe v tom zápase. Attila Vek v roli trenéra. Hromek si zatiaľ drží stred oktagonu. Už robia taký pohyblivý na nohách, ale zatiaľ, ako si vrádol, presnejší bol Hromek. Oh, a trefuje teď. Daní se veľké problémy. Dokázal se rychle vrátiť, ale Hromek jej docela ničí takhle v úvodu. A samozřejmě i tady je ten velký rozdíl. Oba jsou zvyklí na počítání, kde si můžou odpočinout, kde to většinou je déle než těch 8 vteřin v ozovkách. A Hromek znovu trefuje Daniše k zemi. A tohle už je hodně špatné pro Igora Daniše. Hromek je velmi přesvědčivý v tom, co dělá. Igor teď ve velkých problémech, ale klinč tam by se mohl chytit. Nicméně 2:10 do konce. Hromek by teď měl Daniše spíš otlačit a dál boxovat. Ano, Hromek má zatiaľ tlak, ale zbytočne tam Igora drží, dáva mu čas na vydýchanie. Uvidíme, ako sa to vyobrazí v ďalšom priebehu zápasu. Igor začal trošku pomalej, tak jak to velí tradice v Muay Thai. To první kolo bývá oťukávací, ale tady je to úplne inak, další dobrá dvojka. Tak, ou, tvrdé koleno a loket a další údery. A Daniš spadá v zemi a je konec. Všechno na jednu branku a Ondřej Starý se rozhodl, že stačilo. Igor Daniš se ho ptá, prečo. Já myslím, že by se dal tento zápas prirovnať k zápasu Ronnieho s Brichtom, kedy Hromek výborně takticky připravený, presne věděl, co chce robiť, ako to robiť. Pôsobil v tom zápase kľudne, sebaisto. A treba povedať, že zaslúžene zvíťazil v tomto zápase. O to žádná. Pro Igora Daniše je to krutá porážka, ale bylo to na jednu branku. To prostě musíme Hromkovi nechat, že všechno, co udělal, tak mu šlo. Tady tvrdý loket, ještě jeden. Pak minul, ale přišlo, ou, nepříjemné koleno, další loket, další pravá, ještě jedna, koleno do žeber a Ondřej tady viděl dost na to, aby ten zápas ukončil a myslím, že to udělal správně. Určitě ano. Bolo tam množstvo presne trafených úderov a prvoradé je zdravie zápasníka, na to tam rozhodca je a vyhodnotil tú situáciu tak, ako vyhodnotil. No a nám nezostáva nič iné, iba pogratulovať Dánovi Hromekovi skvelému víťazstvu a skvelému výkonu.
Dámy a pánové, v čase 3 minuty 19 vteřin rozhodčí vstoupil do hry, ukončil zápas a vítězem tohoto sledovaného duelu se stává Daniel Anonymous Romek. Tak, Dane, málo kdo ti věřil před tím letím zápasem, ale musím říct, klobouk dolů, tohle bylo na jednu branku. Ďakujem. Já jsem radšej, keď mi ľudia neveria a teraz je asi na čase mi začať trošku už konečne veriť. To rozhodně ano. Fantastický výkon. K ničemu si nepustil vlastně Igora. Jaká byla taktika před tím zápasem? Asi my se můžeme podívat možná na tu závěrečnou kombinaci, kterou jsi to celé ukončil. Vypadá to, že ti padne úplně všechno. Taktika byla asi, že boxovat cez dlhý direkt jsem chcel a zatvárat tam nějaké lakte maximálně. Nechcel jsem se s ním prekopávat. Takže celkom to teoreticky, keď pozerám, tak vyšla predná, zadná vyšla. Takže pohodě. Tak byla taktika, boxovat. Vyšlo to fantasticky. Poslední otázka. Ve veltrové váze máš to v tuhletu chvíli 2-0. Je někdo další, na koho by si měl v oktagonu chuť? Nebudem mať drzu a sprostu hubu. To je jedno, pripravím sa na hoci koho. OK. První vítěz dnešního večera na hlavní kartě Dan Hromek. Skvělý výkon, gratulace.